Zdarec, My Godvin je tady, dneska mám pro vás hodně special video ohledně zase iPhone 15 Pro Max. Můj velmi oblíbený telefon, jsem s ním obrovsky spokojený, líbí se mi, mám ho pokydaný, to je úžasný, baví mě a strašně rád na něho natáčím. Vlogy, krátké videa, fotím na něho a tak dále a tak dále. A jedna důležitá věc, mám k němu tohle, Toto je uh, Seek kamera, Thermal Seek, kamera. Je to takovýhle malý blbeček, doslova do písmene, takovýhle malý, jakože mm, strašně drahý. 12 až 14 tisíc, plus minus. Problém je, že tuhle tu záležitost, když jsem mi kupoval, tak jsem mi kupoval na 12 Pro Max a ona má Lightning. OK, to je opravdu problém, protože tady je USB-C. Takže jsem řešil různé redukce, různé pomocníky a podobně. Koupíš redukci USB-C, Lightning. Úplně jako první optimista prostě naběhneš USB-C, Lightning. No jo, USB-C Lightning je skvělá věc, když ti nerozpozná zařízení. Takže hledáš dál. Zkusíš jinou USB-C Lightning redukci. Doslova a dopismené všechny tyhle ty redukce, doslova a dopismené, jsou napitel. pytel. Všechny. Všechny. Nic se ti nespojí s tvým mobilem. Nic. Pak teda hledáš dál a zjistíš, že potřebuješ OTG redukci. On the go. Jo? Žádná z těchto těch redukcí není OTG. Byť tyhle ty redukce zvládají jak nabíjení, tak datový přenos, tak nejsou OTG. Apple prodává tady tohle. USB-C to Lightning adapter. Nikde na celém svém webu nemají napsané, jestli to je, nebo není OTG, nebo co to je, jak to je. P nic. Prostě vlastně nic, Hle, Zapomeň na to doslova do písmené, Zapomeň na to. Neexistuje. Prostě zabudni. OK. Takže to jdeš koupit. Úplně jako na halus to jdeš koupit. Vybalíš to? Máš něco takového. A říkáš si, tohle toto, to, tak OK. Tohle toto stojí asi 150, 120, 180 korun to za to riziko stojí, s tím, že to nebudu vracet, je to prostě levná blbost. Tohle toto stojí 890 korun. Tohle toto na webu epláckým stojí 890 korun. Jo, jako. To je docela sázka do loterie. To je jako hodně velká sázka do loterie. ano, tohle je OTG. Absolutně boží. Mám z toho mega radost. Takže nemusím řešit co a jak. Pokud někdo má z vás Thermal Seek, eplácká redukce, Lightning na USB-C funguje skvěle a fantasticky. Přetoč se. Nepřetočí se. Tak já se přetočím. <laughs> je to tam. Je to boží. Je to absolutně, totálně super. Mám z toho radost. Je to perfektní. A upřímně, co to tam je na, na, na stropě za, za teplný únik? Tio, cože? Boom, kam to míří? To je na, to není teplný únik na stropě, to je kamera to je tahle ta kamera. Ty to je strašná větev. A navíc to ještě na flexibilním kabelu, což je docela jako super. Nejsem vázaný na to, že je to chycený přímo na bok telefonu. Má mikrofon nějaký teplný únik? Nemá, ten je studený jak noha. krásně se to zrcadlí. To boží. Já z toho mám velikánskou radost, takže ano, já jsem tomuhle musel věnovat. Krátký video, a musel jsem z toho natočit vlog, protože věřím tomu, že spousta lidí měla koupený Thermal Seek s Lightningem a kupovat druhou kameru pro USB-C je trošičku jako je to trošičku napitel. Takže Lightning USB-C redukce od Apple mě funguje, jakákoliv jiná redukce mě nefungovala a zatím jsem nenašel nikde, nikoho, žádného alternativního výrobce, který by měl doslova dopismené redukci Lightning USB-C s OTG funkcí. Pokud jsem vám pomohl a pokud jsem vám ušetřil hledání, budu obrovský rád za odběr, za like, za sdílení. Díky předem, přijďte za náma live na Twitch se podívat, pokecat si a čekněte mi kofí, protože tyhle ty experimenty <laughs> jsou občas trošku crazy. A kafe je kafe. Kafe vždycky ocením. Mějte se. Ciao, ciao, ciao.